Druhý výtisk, tentokrát to bylo z bílého petčíčka od 3D Filu. A tisk dopadl, bych řekl, úplně v pořádku. Žádný chyby, tady to je zvuk, to je v pořádku, ale žádný chyby tady vidět nejsou. Akorát teda tady tenhle ten bridging, nebo co to je, tak to není úplně takový, ale tady z té strany je to OK. Je to tady takový hodně slabý, bych řekl, v tomhle místě, ale to je asi prostě navržením toho modelu. Takže tady je to, bych řekl, teď absolutně bez chyby. Co se stalo, teda vyměnil se filament a vyměnilo se i nastavení v tom bambu. Filu, když tady teď se podívám na tohle, tak jsem hodně, nebo hodně ubral jsem tady z těch rychlostí. Tady z toho se ubralo, z těch hodnot. Tyhle ty hodnoty jsem si nevycucal z prstu, když jsem našel u nějakého kolegy v Americe, který tam taky tisknul na tom 5G. A když se tady podívám na ty originální hodnoty, které jsou tady na v tom standardním profilu, v tom standardu, tak ty jsou o dost rychlejší. A teď je teda otázka opravdu, to vypadá, že když já si tady zvolím, jakoby materiál, tak podle mě asi zjevně prostě se ty rychlosti nehybou. To rychlosti tisku. Nejspíš. Prostě to na to nemá žádný vliv, tam se akorát hybou teploty, nějaký další ještě věci, ale rychlost tisku asi se musí měnit v tom spodním profilu, jestli to dobře chápu. A co se týče té tiskárny, tak na té tiskárně, když třeba zasouvám a vysouvám filament, tak tam je furt PLA. A teď je otázka teda, jestli to platí jenom pro vysouvání, zasouvání filamentu PLA. Samozřejmě dá se tam přepnout na jiný. A teď, když tam dám G-code, tady z tohohle vygenerovaný, vyslajsovaný, tak jestli to tam jakoby to PLA ignoruje a bere ty hodnoty z toho G-codu, ale předpokládám, že snad ano, že to je opravdu jenom pro to vyndávání, zandávání filamentu. Takže teď je otázka teda, čím to je, jestli teda se to opravdu tisklo předtím moc rychle, anebo že ten filament byl šmejcký, ale tak já teda zkusím ještě vytisknout něco s tím černým filamentem, s těma menšíma rychlostma a uvidíme.